dneska budu hrát Pet Story. Tohle už hrál asi každý. Jinak, jestli chcete další takovýhle videa, dávajte like, odběr a zvoneček. Jestli tady na tom videu bude 10 lajků, natočím další video. OK. Jako prvé si vybereme, kdo budeme. OK. Walter, Paco. Charlie, Walter, Paco. Wow. Ty jsou krásný. Ale my si musíme vybrat. Kámo, Paco. To chceš prostě. Nic, já chci tady k Paka Secret. Takže vezmeme si Paka a teďka jdeme někam. OK, jsme tady společně s dalšíma lidma, jo, a doufám, že to dneska dohrajeme až do konce. OK. Tak, už jedeme. OK. Dobře. OK. Tady vidíme nějaký popeláře, který je smrad. OK, no. Dívejte, co tu je. Sheep, lásky. Tady chci. Kostička, wii. My chceme kostičky hlavně, ale ne, ty jsou moje, kámo. Jsou moje kostičky. A i ty sheepy, lásky jsou moje. Umím zvuky zvířat. Kámo, to mi přidává životy. Co někomu s ním. Hop. Tady budu úplně krásný pejsek. Hej, Vicky, nevolej mi furt. Jsem mi říkala, že budu natáčet video, Vicky, a ona prostě ne, ona mi musí furt volat. Já chci jídlo, tak. OK. Jdeme do další části. Tady vidíme nějakého slintra prostě, no. Tak. My si pozbíráme všechny kostičky, které chceme. A jdeme. Pryč. Opaj. Hopa. Kabo, já to chci vyskočit. Hopa. Hui. Tam nic není. OK. Sakra. Ale tady se dá sakra. Ne, proč mi to furt skáče, kámo? Hop. Hopík. Hop. Ach jo, jsem naštvaná. Prostě ne. Hej, babička nějaká. Good morning, sweetie. No, good morning, please. Čau. Hop. Sheep lásky asi. Jak já říkám. Tak. Hej, já bych chtěla být Oreo. Kámo, ale Paco je dost lepší. Paco. OK.
no. Ještě jsem neviděl útulek, kdyby jen tak probíhaly psy. Já jsem vzadu, čuce, tady jsem já. Jsem já, tady jsem já. Jsem já. OK, kouknu se na kanálu nějakou. Kanál. Proč to tam kostičky? Tady jsem zase já. Takhle tam nejsem já. Tak dobře. Tohle je slicker. A tam vzadu jsem já. Super, to je slicker. Ten se mi ale líbí, jo. Ten se mi ale líbí. Ona si bude... What? Oni jsou dokonalí. Tak jakého si berete domů? Všechny. Kámo. Wow. Myslíš, to vážně? A vy se stejte papada. OK. Go to the dveří. OK, tak doufám, že se tady všichni vejdeme. Babička, kde jde už jde. Já nemůžu jít pryč. Pojďme si tady jde vyskočit z toho. A kdo je ta kanál vůbec? My chceme tenhle. OK. Let's do it tomorrow. Tak, jdu. Já chci vyskočit, kámo. To je bajkost. Hop. Just like you. But do you know what about that? Go. Tak všechny kosti si vemu. OK, půjdeme podle šipek, ale i přesto si chci vzít prostě nějaký kostičky ještě s sebou. Holu. Co se nám Pidgeone posmíváš? Pidgeone. Můj čumák prostě. OK, my si to tady máme asi prozkoumat, když jsou tu všude kosti. Já chci spát s babkou. Ready, go to sleep. Takhle si skočíme pro kosti. A sežerem si to. Hopa. Já chci spínkat v rohu, tady. OK. Misty se jmenuje ta kočka. Šváby budou vylezat z těch jejich děr prostě. Help me kill. Musíme jí pomoct zabít je. OK, ale jak je máme zabít? Not touch.
Jo, nemáme je zabíjet, když budou to skákat prostě, budou lítat. OK, tak jdeme za ně. Máme je asi hryzat. Kamo, jich tu je. OK. Sakra. Chudák babička. Nebudeme jí pomáhat. Revive. Sakra. Já si jdu jenom pro kost. Vůbec tě nejdu zabít. Hop. Ruf. Ne, bacha, další. Cípak. Zabij ho. Kámo, proč jich je tu tolik? Proč si tady nezavolá takového toho? A jak to, že se vůbec nezbudila? Sakra, už mám málo ze životu. The talk. Wow, you really? Byste vážně zabili všechny? Zrovna za zvuk, nebo? Kde babička vstala? Dějte, že jste spali. Že spíte. Baby whispers, baby whispers. Go ba. Teď dělám, že spím, kámo. To byla sesera. OK. Už nás zbyly jenom 3. Teď jsme tady zaseklí. Jste zaseklí. OK. Aha, to se nám směje. Oj, šalce. OK, půjdeme tady. Tápat. Já mám nápad. Ježiš, tady jeho jazyk. Já chci jít ven. Já nemůžu jít ven? OK. Prostě pojedem, no. Ach jo, proč nemůžu skákat? To je nefér.
OK, ale vydržela jsem zatím nejdéle. Follow me. Následujte mě. Skočím, no. Ne, já se bojím tam skočit. Kámo. OK. What are you doing? Co děláš? Ticho. Bacha, ona nás teďko zajede bez tak auto. To by nějaká kočka. Počkej. Ty si je zavolala? Vidíš ji? Kámo? Lana. To nechaj. A kdo je tohle? Sir Puffiers Oby. Ale trvá to docela dlouho. Kdyby to byla taková dlouho jako konverzace a byli bychom hnedka, tak je to odzábavnější, jo. Ale OK, jako dá se to hrát. Půjdeme podle mě do toho kanálu. My půjdeme do kanálu, kámo. Hele, rychle, jako vymluvte se. Takže vidíme tady, že jsme u nějakého kanálu. O co? Že půjdeme prostě do kanálu. Kámo, mě nezajímají jejich konverzace. Rychle. Do jako Kočičího ostrova někam půjdeme, jo? Zavoláme do Kočičího ostrova. Dobře. OK. Jejich kamarád je kanála. Dobře, já bych šla tady. OK, musíme jít tady do tohohle. Mě už to nebaví takhle. Lidi rádi, tohle mě fakt nebaví. Jako já to nebudu ukončovat, ale tohle je fakt nuda. Open. Počkej. Kamo, neříkej, že to fakt otevřu. My jsme někde v kanálech. Já chci moje koštičky. Pojď se na zase nějaké debilí. Ale jelikož to má moc energie. Počkejte. Křížek, srdíčko, ťapka, trojúhelník. Křížek. Tlapka. Trojúhelník. Kolečko. Šipka. A tohle. Fajfka.
To si děláš srandu, jako že jsme zase tady. Kamo. You are serious? Kamo, oni odnášejí. Ale aspoň se nažeru. OK, ale už asi fakt umřu. Bavím se, ať mám energii. Kámo, ale jako co to je, jako. A další zas. Kámo. Jel. Sakra, 50. Graf. Push. Sorry, ne. Já jsem umřela. Sakra. No nic, no. Tak lidi, bohužel tohle je konec tohohle videa. Jestli byste chtěli pokračování, tak 100% klikejte na odběr, zvoneček, like a jestli tady bude těch 10 lajků, tak natočím podobné video. Takže já už to dál nebudu zdržovat. Mějte se hezky, jo, a papá, no.